Čau! Vítám vás u našeho nového videa z nového bytečku, i když pořád stále se to asi dá nazývat spíš jako skladiště než byteček. A dneska budeme něco vyrábět. Kde mám tu vrtačku? Každopádně bude se jednat o IKEA hack, který je hodně inspirovaný něčím, co jsem viděla na Pinterestu a říkám si, že to je skvělý. Tohle to prostě musím vyzkoušet tady, protože máme hodně malý prostor a dá se to využít úplně mega multifunkčně. No a doufám, že by to mohlo inspirovat vás, diváky, k tomu využívat ten nábytek třeba ne tak, jak byl primárně zamýšlený, ale trošku si s ním vyhrát, popřemýšlet, jak bys to dalo využít a prostě... Tohle budeme dneska potřebovat. Bohužel. Každopádně to nebude úplně přesně tato podoba, protože chceme, aby nám to navazovalo na naší linku a ta linka je vyšší, takže my tam ještě budeme přidávat nožičky a ještě z toho jsme to chtěli mít trošičku větší, takže protože jsme si s tím trošičku pohráli a sami uvidíte, jak to bude vypadat. A každopádně, jak se z tady tohle toho úvodu poznali, role máme jasně rozdělený. Tohle to je architekt celého projektu a já jsem ten dělník, ta špinavá tvrdá práce. No. To bude vypadat. Takže nazdár, hlásí se vám tady architekt Káťa a abych vám to tak nějak vysvětlila srozumitelně, tak tady u toho sedím já. Každopádně cílem našeho dnešního snažení je, aby ten ostrůvek měl výšku 88 cm, což je výška naší linky, tak aby to na sebe hezky navazovalo. To se nám povedlo docílit s tím, že nožičky měly 10 cm, ten kalax má 77 cm výšku a ta deska má 1 cm, takže to vycházelo úplně perfektně. To vycházelo krásně, ale naším problémem bylo vymyslet, jak pod tu desku, která má 160 cm na šířku, naskládat ty kalaxy tak, aby to vycházelo taky hezky. Nakonec jsme to teda vymysleli tak, že jsme použili dva kalaxy po dvou chlívečcích a jeden po čtyřech. Dohromady vedle sebe to mělo 158 cm, takže 2 cm rezerva. Co se týče toho, co budeme potřebovat, tak je to teda vlastně dvakrát kalax po dvou chlívečcích, jednou kalax po čtyřech chlívečcích, pak je to jedna deska od stolu Tige, pak dvě nastavitelné nohy Olof po 250 korunách a nakonec 8 malých nožiček z Oby za 59 korun. Nějaký ty matičky a šroubky vycházely zhruba na 250 korun. No a sečteno podtrženo vám tato nádhera vychází na necelých 5000. Což si myslím, že je moc krásná cena vzhledem k tomu, že IKEA prodává velmi podobný stůl s jinýma rozměrama, to vidíte napravo, a je dvakrát dražší. Takže já si myslím, že udělat si to sám se vyplatí. No a jako první se vrhneme na kalaxy. Takže hlavní architektko, popiš nám, co jsme teď vyrobili. Máme tady tři kalaxy, tyhle jsou klasicky celý. A tady jsme vlastně vynechali ty příčky, tohle to mělo původně vypadat jako tamhle. Ale půjdou sem vlastně koše, protože chceme třídit a... Ty kuchyňce malinkatý, není moc prostor, kam jinam ty koše dát, takže umístíme přesně tady do tohoto prostoru. Teď se to musí sešroubovat, aby to drželo a pak se na to dáte nožičky, abychom to zvedli na úroveň takhle té linky. Tyhle ty nožičky. Takže jo, skřínky jsme si tímhletím upevnili napevno k sobě. Máme dva, myslím si, že jako stačí. Doufám, že budou stačit, víc jich prostě nemáme. A teďko je otázka, jestli se mi to povede, protože když to teďkom zkazím, tak jsem podíval celý skřínky. Tyfala. V tuhle chvíli vzpomínám na to, jak jsem šikovnej v kuchyni. Jsme mrtví. Máme krátký ten. Tak ještě na druhou stranu, no, musíme nakreslit dírku. Tady ještě chybí něco. No, protože jsme malinka to jinak totiž. Stalo se to, že jsem to špatně ano. Naměřil a ta dírka prostě o tenhle ten půl centimetr, kde ta tečka tam to má být správně, jsme udělali vedle, takže jsem udělal vedle, takže naše dírky se nesetkaly, takže jdeme udělat novou. No dobrý. Ty děláš co? No to asi k sobě nedáme, že jo? Můžeš mi říct, co jsme si to vymysleli?
Takže zjistili jsme, že jsme udělali takovej menší fail. Máme trošičku delší ty šrouby, který to mají držet. A já v tuhle chvíli teda asi mířím do oby, abych nakoupil ještě zbytek nářadí, který nám chybí. Tak jo, jsem zpátky. Máme asi všechno, co bychom měli potřebovat, minimálně pro tuhle tu chvíli, a jdem se zpátky vrátit do práce. Takže naše vylepšení funguje. Použili jsme kratší osmičkový šrouby. Když jsme to měřili poprvé, tak nám přišlo, že ta desítka bude ideální, ale nakonec osmička je asi nejlepší řešení, takže... Jedno upevnění máme hotový a teďkon jdem dodělat ještě ten zbytek. Tuhle z tu chvíli jsme celý tyhle ty skřínky přivrtali k sobě, držej pevně jako kámen, otočili jsme je a jdeme k tomu přivrtat nožičky. Vypadá to dobře, sakra to vypadá dobře. Čukámo. Takže dál jsme si potom tady rozbalili tuhletu desku. To je normálně od psacího stolu, ale my ji využijeme jako právě desku, která bude na té lince. A tyhle ty dvě nohy, co má Káťa v ruce, budeme muset přivrtat v té desce. Důležitý je podotknout, že tyhle ty nohy jsou vlastně nastavovací, takže vy si můžete nastavit, jak chcete vysoký. Takže potřebujeme takovou na nějakou výšku. Vůbec nevím, co dělám. Dobrý, tohle to je dobrý. Ty spochybňuješ mé ověřené postupy, nebo co? Ne, tohle to je jako nejlepší úplně. Jako... Perfekt. Každopádně tyhle ty nožičky nebyly původně zamýšlený pro tenhle stůl, pro tuhle desku, takže jsme tam museli dát takový ty plíšky, abychom to zvedli, abychom se nedostali tím šroubkem na druhou stranu, protože ta deska má jenom 1 cm a ty šroubky a ty nožičky jsou dělaný na stůl, který má tu desku 2,5. Takže proto tam jsou tyhle ty dortíky kovový. Přesně. Hele! On mi furt krade moje hlášky. Já jsem říkal, že to je projekt dortík. To je super. To vypadá strašně dobře. Konečně jsme zase o krok blíž hotový kuchyni, takže za chvilku může začít bašta. No a teď v tuhle chvíli nás čeká poslední krok. To přenechám Kátě, protože ta je prej šikovnější. Důležitý tip, chlapi, nikdy neodporujte ženám, takže jdeme tu desku, kterou jsme složili, přivrtat k tím skřínkám. My teda tady máme vruty do sádro kartonu, ale byly to jediný hezký šroubky, nebo byly to jediný šroubky hezký barvy, zavostři se. Já doufám, že to bude úplně v pohodě, no. Že se jako nerozpadne, když tam začneme provrtávat. To zní strašně. Máme hotovo! Máme hotovo a dopadlo to asi líp, než jsme čekali. To teda. My jsme čekali, že to totálně poděláme, že tohle bude totální fail video, jakože pár failů tady bylo, ale nikdy nebyl takový fatální, že bychom to podělali úplně totálně celý. Máš tady obrovskýho beděra. Teď ne. No, ježiš, tak pojď.
No a takhle to vypadá. Každopádně do těch kalaxů je ještě možnost dát takhle šuplíčky. A jelikož tady máme málo šuplíčků třeba na příbory, tady takhle vlastně jeden, takže... Tadá! Už nám k tomu chybí jenom ty barový židličky sem z téhle strany. Vlastně z jedné strany se bude vařit a z druhé strany to funguje jako jídelní stůl. Tak jo, já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo být úplně všechno. Doufám, že se vám dnešní IKEA hack líbil. Byla taková kombinace mezi IKEA a Obi, takže určitě za každý paleček nahoru budeme strašně moc rádi. Stále to tady ještě není hotový, ale na to se podíváme až v nějakých dalších videách. Takže napište nám určitě dolů do komentářů, jak se vám tyhle ty videa ze stěhování líbí. My se s váma loučíme a už brzy u nějakého dalšího videa se opět uvidíme. Čau. Já z toho mám radost. Já taky. A hodně velkou. Ježiš, to je super.